Zdravím vás. Dlouho jsem přemýšlel, o čem by toto video mělo být. Vždyť skoro vše bylo řečeno z úst nejfejkových. Ano, ale pak mi došlo, že musí člověk slyšet vše podruhé, aby si uvědomil, že to jednou slyšel a že si to pamatuje. I když mi do komentářů napíšete, že kopíruji nejfejka, splní to svůj účel. A to ten, že to někde v sobě najdete a vzpomenete si. Přiznejte, kolik z vás pod nejfejkovým videem s jeho názorem souhlasilo, ale dnes to nedělá. Co dnes? Už druhý den potom si mnoho z vás ani nevzpomnělo, že něco takového bylo. Myslíte, že je to správné? Tímhle jste vlastně lhali snad nejlepšímu lháři, kterého znáte, nebo aspoň kterého znám já. Lháři, který ke lhaní používá pravdu. Zkuste se zamyslet, kolikrát jste udělali to, o čem se vám dnes řekl, a nevím, mávnete nad tím rukou a přejdete to dál, anebo se pozastavíte a zamyslíte se nad tím. Je to jenom na vás. Já vám nebudu říkat, tohle slyšel jsi, tady jsi to udělal špatně. Udělej to znova, zamysli se nad tím, přemýšlej. Já vám to nemůžu přikázat. Já vás to můžu maximálně podnítit. Můžu vám dát jakousi, není to ani tak motivace, jako takové mírné popostrčení. Jenom, jak kdybyste se zeptali, kudy běžel. Můžu vám ukázat, buď běžel tudy a tím vám pomoci, nebo běžel tudy a tím vás navést na špatnou cestu. Jenže proč bych to dělal? Proč bych vás naváděl špatně, aby pak svět zničil sám sebe? Nebo spíš, my si ho zničili. Zničili jsme si přírodu a ničili bychom i sami sebe, protože by nikdo nikomu nemohl věřit. Co by to bylo? Já si myslím, že to, co dělám, je správné. Někomu se může zdát, že to je jen taková nedokonalá kopie nejfejka. Někomu se může zdát, že je to naprostá blbost. Ale já v tom vidím smysl. Já tomu věřím a já to dotáhnu do konce. Protože lidé mě nebudou posuzovat podle toho, jaký jsem byl nebo jaký jsem, ale podle činů. No a přece jen někdo, kdo nic nedotáhl do konce, nebude asi to pravé ořechové. Ale to je i na vás. Vím, že jsem teď mluvil já. Jenže to není všechno. Když se vy zamyslíte nad nějakou věcí a řeknete si, tohle bych chtěl jednou zvládnout. Někomu se svěříte a ten vám řekne, že to je hloupost a nikdy to nedokážete. Ale ne. Myslíte, že já jsem to neslyšel? Myslíte, že mě nikdy nikdo neřekl, že to nedokáží? Ale ano, říkali to. A to bylo ještě předtím, než jsem se stal tím, kým jsem dnes. Nejsem nejslavnější. Nejsem nejzábavnější. Nejsem nejchytřejší. Ale dokážu si jít za svým snem. Myslím, že to je to hlavní. A to je to, co všichni opomíjí. Všichni vidí jenom peníze, slávu, moudrost. Nějaká prostě velká popularita kvůli tomu, že je někdo zábavný, ale kdo si zašel, no, když se nad tím teď pozastavím, to jsou cíle. Někdo si dá cíl být nejbohatší.
Sice je to hloupý cíl, ale pokud ho dotáhne do konce a bude se přitom chovat čestně, což je jedno z hlavních pravidel, nebude podvádět, nebude lhát, proč ne? I to byl cíl. A myslím, že aspoň jeden člověk se najde, co to dokázal. Neříkám nastálo, ale aspoň na tu malinkou chvíli, kdy si mohl říct, ano, dal jsem si cíl a ten jsem dnes splnil. Kdo z vás tohle pocítil? A nemyslím tím teď, že já nevím, mám 3. hodinu ve škole, řeknu si, mám den, zajdu si do obchodu, pak zajdu do obchodu, koupím si to, jupi, splnil jsem cíl. I když i to je, jakoby, ten pocit je tam, sice malý, ale je tam, protože jste si splnili cíl a tím jste sami sebe uspokojili, nebo utěšili prostě. Takový pocit, kdy víte, že nejste jenom něco, ale že jste dokázali to, co jste si řekli. Vím, že je to maličkost, ale když se maličkost k maličkosti skládá, může z toho vzniknout něco velkého. Nemyslím tím teď, abyste si každý den řekli prostě, jo, teď si prostě musím říct, že si zajdu pro pití, pak si ho koupím, jupi. Ne. Prostě každý z vás má cíl a ten, kdo ho nemá, nežije 100%. Žije napůl. Jenom přežívá. Proto vám teď dávám možnost. Určete si cíl a splňte ho. Neuvěříte, jak tato věc dokáže člověka popostrčit dál. Pro dnešek už bylo dost mluvení a měli byste začít činit. Nemusíte dnes, i když jsem to teď řekl, ale na tom nezáleží. Začněte zítra, pozítří, za měsíc, ale začněte. Protože bez začátku není konce. A to si zapamatujte.